to ještě za komunismu to byli, jsme hráli s Big Bandom v Lucerně, ve velký. A Bohdalová tam uvázala nějaké také ty scénky, tam robila, vždycky vyšla na pódium sama, my jsme jako kapela čekali na tu plentou. Když ona tam odsrandovala, tak se vrátila. A my jsme išli na pódium a tam jsme zahrali s Big Bandom nějakou skladbu, tak se to furt střídalo. A ona se pomalu vracala a tam jsme viděli, jak jsme odcházeli na to pódium, že tam nosili ty místní, tam donesli nějaké pohostění, donesli 3 flašky vína, 2 kartony cigaret, zákusky. No to jsme tam tak viděli na tom stole, jak to položili, když jsme se vrátili, už to tam nebylo. A saxofonista Krýzl, potom když došla Bohdalová, tak hovorí, že Žino, tady byly nějaké flašky vína a cigarety a to, no to já nevím, to je tu průchodák, tu chodí kde kdo, tu chodí vojáci, kde kdo tu chodí. No samozřejmě ona potom išla na scénu, tak děde Krýzl otvoril tašku a tam to mala krásně narovnané všecko. Jsme to vybrali, víno se vychlastalo, cigarety vyhulili a ty zákusky nacpal do kozaček. Potom skončil celé to vystoupení a on se začal oblékat a potom bylo čvrk jedna, čvrk dve. A ona, vy ty dobytkové, vy svině, co jste mi to urobili, vy jste také hovada. A děde Krýzl hovorí, my ne, to ty vojáci.